Máme tu našeho herce předního ze studia Linmake Production. Je to Rostě Pospěch a my ho tady trošku vyspovídáme. Tak Rostě, co tě přivedlo k filmu? Chtíč. Šel jsi do toho dobrovolně nebo tě někdo nutil? Jak to s tebou bylo? No dobrovolně, první matka, ale potom já. Tak to je zajímavé. Taková otázka. Měl jsi už někdy předtím nějakou filmovou nebo divadelní zkušenost? Jakože, kde jsi třeba natočil na kameru a podobně? Ano. Jo? Ano. A můžu se zeptat kde a jak? Můžeš popovídat, jak A Duchové. Jenom? Lotrando a Zubejda. Ne, tak popovídej nám. Ne, byla jsem tě tak poteptáš. Tak jak to natáčení bylo, když už jsi měl? Bylo to divadlo, film, nebo co to vlastně bylo? Nevím. Divadlo i film spojené dohromady. Aha, a jak to probíhalo? Mě by to docela zajímalo. ptáš, když to víš? Ale oni ne. A to je jedno. Jak to probíhalo normálně na pátku, vole. To je velice zajímavé. Dobrý postřeh. Že? Rostio. No Rostě. Rostio. Tohle. Fajn. Co hraješ ve filmu? Cigaretu? Ano, Sexy Folda a Bodyguard. A údajně si něco prohlásit, když ti řekli, co budeš hrát. Ještě řekl, že do toho nejdu. Opravdu? Ne. Ano, bylo to, ale to mi půjde. Jo, ano. vlastně. Jo, to jo. pak řekl. Bych řekl. My jsme to mysleli právě, proto jsme ti to vybrali. Aha, jasně. Jak se cítíš? Blbě. To věřím, já taky. Tak díky za rozhovor a doufám, že budeme ještě pokračovat, protože mě to nesmírně baví s tebou. Takže znova mi tam chtěla vidět hlava. Lukáš Chovanec, ahoj. Čau. Tak jak je? Jak se máš? Špatně. To vidím, hlavně, že se směješ. No. Mám na tebe pár otázek, i když jsme rozhovor dělali jsem tam, ale tak jakože teďkom konečně na kameru, uvidí to diváci. Jaký z toho máš pocit? To nevím, tož špatný. Tak dík, no. Měl jsi už někdy předtím nějakou divadelní nebo filmovou zkušenost? Jo, S kým, kde, jak, proč, jak to probíhalo? s Adamcem. Jirkou? Jo, A Kerim? V televizi nebo? ne, s učitelem. Co jsi tam hrál nebo jak to probíhalo, co to bylo přesně? No úplně první, to bylo ve 4. třídě asi. To bylo Princové jsou na draka, se mi zdá. No a tam jsem hrál jakýsi šaška. I když jsem ho ani hrát nemusel, že? Ale prý to bylo úžasné, protože tam úplně úžasně akrobaci a tak. Každému se zlíbil podle toho, co je v kronice divadelním od Mé divadlo, No, tak tam všichni šašek nejlepší. No však já jsem nejlepší, tak mají pravdu. No to je super. Tak jaké bylo druhé, nebo jestli... No, potom jsme teďka hráli Adži Duchové společně s Rostou. Ještě Lotrando a Zubejda. A Lotrando a Zubejda a tam jsem měl vedlejší roli a teď v tom posledním, co jsme hráli s Rostou, jsem byl jedna z hlavních a to byl asi tak největší úspěch zatím. Jo. No. Jaká byla ta hlavní role? Dlouhý Janek. Já ti děkuji za rozhovor, Jo. doufám, že ještě budeme pokračovat a tak dík, čau. Jo, čau. A hodně štěstí. Jo, to vědět. Ano, prší, ale... Ano, prší. Ano, výborný postřeh. Tak teď se nám trochu rozpršelo, my stále jsme pod střechou, to je úžasné, sice je to taková plachta děravá, ale pořád dobré. Šmoulí barva, ta se nám líbí, že ano? Ne. Já si myslím, že jo. Tak opět děláme rozhovory jako vždycky. To mě baví. Máme tu další herečku, Linmake Production, která hraje ve filmu Realita snů, Elišku Drgovou. Eli, čau. Čau. To je fajn, že jsi. Mám tě strašně ráda. Jsi moje inspirace, jsi můj vzor. V čem? Ve hraní, ve všem, jsi úžasná. O, děkuju. Takové fajn. Jej, dabouška. To kape. Hej, to kape. No, hen poteče.
auto. Ano, auta jezdí, to je úžasný postřeh. Auta jezdí, ano. Nechte můj kufřík. Tak můžeme pokračovat v rozhovoru, ne? Jo, kamera, klapka, jak to jede. Dobrý. Počkejte, kamion ještě jede. Eli, Ano, taky úžasný postřeh, kamion jezdí. Jak jsi dostala k filmu? Počkej, jo. No. Počkej. Tak. Bubák. Kamion jede, ano, kamiony jezdí, výborně. A ty klady, to jsou stromy. Dobrý postřeh. Jo, že jo. Já jsem na nižším gimplu. Aha. Ty jsi na Gimplu? Ty tak. Nej, ty blesku. První lavice u dveří. Jo, a potom hovnovým z hodiny, že? Hlavně u pana učitele Tesačíka, tímto pozdravujeme. Ano, pane Tesarčíku, zdravíme vás moc, těšíme se, až uvidíte náš film. Jo, strašně moc. Doufáme, že nám ulehčíte test. Pavel, který se mi ztratil. Dobrý, pokračujeme. Pokračujeme, ano, tady. Kde je? Můžeme pokračovat. Eli, co ti baví? Všechno. Co tak konkrétně? Jaké zájmy? No, to bych tady radši nezmiňovala. Aha, takže zájmy všecko? Jo. Co doslova miluješ? Hadáš. To je otázka. Co já nevím. Tak jakože někdo něco. Vidím, máš něco v ruce, co to je? To je můj kufřík, nechci ho. Aha, takže ho asi miluješ. Ne, já miluji jeho majitele, což jsem já. To je úžasné tady trošku A pěkná. ještě miluji svého manžela. Tak jo. Budoucího přítomného filmového, no to je jedno. Aha, tak s tím asi uděláme taky rozhovor, ne? Co myslíte, paní režisérko? Ne. Určitě. Já jsem tiskový mluvčí režisérky a tisková režisérka říká ne. Ano, tak trošku se nám to samozřejmě. Co říkáš na své filmové kolegy? Jo, tož můj bodyguard je fajn, je s ním strašná sranda. Lukáš furt na někom hřve, ty jsi v pohodě, ale strašně moc kecáš. Já vím. A naše režisérka je zase strašně potichu, takže to se nějak vyrovnáme. No jo, ale zase donesla tady tvůj kufřík. Jo, můj manžel mi donesl kufřík, Aha, tvůj manžel prý nechce hrát, jaký je důvod? protože je hlupý. Aha. A má veřejně prospěšné práce. Aha, no ty jo, co udělal? To netřeba konzultovat. Aha, tak my ti děkujeme za rozhovor, potom ještě uděláme určitě několik dalších. Přeju hodně štěstí do budoucích let, ve všem, prý chceš jít naprava, takže ať si úspěšná pravá blondýnka, pravá právnička. Jo! Takže díky za rozhovor a ahoj. Ahoj! Dobré. No, nemáš zač. Proč mi ty, proč Nemáš zač, nemáš zač! No dobře. Fajn, můžeme pokračovat. Takže, co vás domělo k tomu, abyste se přihlásila... No co tě... No, prostě, jak to, že hraješ v tomhle filmu? Protože jsem ho sama vymyslela, teda s mojí kamarádkou, úžasnou, ten nejlepší. Tu neznáte. A jakou roli tam hraješ? Patrici Markovou sestřenici od hlavní postavy a hlavní postavy. A co ona tam dělá, s tím tam žije, má tam manžela nebo něco? Ne, žije se svou sestřenkou a svým bratránkem. Potom se stěhují do Anglie, kde potom ona bude pracovat v televizi. A k tomuhle povolání jste přišla sama, nebo? K jakému? Filmovému, anebo? Herectví. K herectví, tak herectví mě od malička bavilo. Herectví mě od malička bavilo, co být i tak herečka. Jo, co děláš na Gimplu? Tak to máme něco společného. No, co děláte na Gimplu? Co děláš na Gimplu? Ty, že jsi tam přihlásila. Co se ty chtěla zbavit? Ne, to bych nikdy neudělal, neboj. No, vy mě teď smutnou v matice, protože ho mě riskuje. Já vím, jak to je. Mě je taky smutno v matice. Maria, jaké jsou tvoje oblíbené koničky? Nečukejte, ať to už dobře namám. Tak koničky zrovna ráda nemám, teda ne koně živé. Dívej, jak to tvoje oblíbené hobby? Co ráda děláš? Herectví, filmování, Jde to vidět? tanec, také. Jde to vidět, jak na to kreslit. To ví, jsem tak
takový ten jakože... Hýbací. Hýbací. Ne, No, takže čeště nejde. ne, jo. Latinka meditace, ale na vysokou bych chtěla jít na žurnalistiku. To je co? Případně média a tak, herectví. Aha. No a teď do tvého osobního života, s kým žiješ? S maminkou, s tatínkem, s bráškou, s pejskem, s babičkou a s dědečkem. Kde bydlíš? Tady. Tady, ale kde ona je bez diagonálky, tady pod střechou. To bych spal hotel, to je... To neřeknu. Luca. To už jsem řekl. Sestřenice a mě volá maminka. Šimon! Dělej, zveni mu to! Jo! Dělej! Ano, to se zase žije. To je můj vkus plná, no dobré. Lukáš, to děláš? Je bez kalorií. Zkus si to sám, zkus to. Ty už je Jo, no. Ahoj, čau. Jede? Ne.